Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z Little Inferna, z Malého peklíčka. Přišla nám zase... Ježíš, jak oni jste... Bleskové zprávy, ne, bleskové, prostě zprávy o počasí. Předpověď říká... Husté sněhové mraky... Já jsem zapomněl ten hlas, kterým jsem ho dělal. Každý díl bude mít jiný hlas, každý díl je to jiná rosnička. Hošté sněhové mraky se na nás valí ze všech směrů. Opravdu nás čeká něco velkého. Zůstaňte uvnitř teplé ledičky. Hlásím se vám z palónu. Nad kouřem z města. Rosnička, pan Rosnička. Ach jo, ale měsíc. On má vlastní gravitaci, no počkej, já ho nemůžu dát zpátky, sakra, ach jo, zapálíme tohle z toho. Ty bláho, ta fyzika tady v té hře je skvělá. Ale ty, počkej, dej mi to. Kočička na měsíci. Kočička se pokakala. Wow. To je hrozný, já na to nechci koukat. Zapaluju kočičku. Tak, co máme za ty komba teda? Lol Kitty combo. Strašné zuby. To jsou strašní zuby. A to jsou strašní zuby. To je jasný. Ten měsíc ne a ne se zničit. To leprichona teda musíme si koupit. Tak, rychle. Jo, známky. Počkej, ale kde jsou ti dva? No, hurá. Aby zmizeli. Úplně někam. Ježíš Maria, fuj. A co nám tady zbývá? Teda Generations Lenders. No počkej, tak zkusíme, ale Lenders, zkusíme tu kreditku. A zkusíme tu banku. To by mohlo být ono, ne? A co tam je dál? Lol Kitty. Lol Kitty. Lol je jako smíš, jo. Kitty je kočička, což je tohle. A lol je smích, kdo se strašně smál. Byl tady nějaký smích. Smál se někdo. To nevím, ty blávo. To nevím. To asi nebude ta banka, ta kreditka. Ta banka tam asi bude v rámci toho, ale ta kreditka, to si nejsem jistý. To myslím, že ne. Jo, víš, tak. Je to ono. Tak dobře, tak to je ono. Tak to jo. Tak to jo. Prašule. Dobře, tak to bylo ono. A ještě nám chybí teda Generations combo. No zkusíme. Generations combo, no to by mohlo být tak jako ve stylu jako hraček, ne? Nebo něco, nebo jakože dřív si děti hrály s tímhle, ale teď si hrajou z televizí, že jo, nebo co takovýho. Zkusíme teda tohle. Ale to podle mě není ono, mám takový pocit. Já si pamatuju, že s tím Generations foto jsem měl problémy. Že tam nevím, co tam bylo. A poslední tady nám zbývá ještě Lol Kitty teda. Lol Kitty, to je vtipná kočička, no. Zábavná kočička. A to teda... Teda nevím, jako lol. A nebo taky to nemusí být lots of love, jako
smíchu, ale lots of love, jako lásky. A no, každopádně můžeme si koupit nový katalog. Třeba tam něco bude. Koupíme nové věci. Zkusíme tohle teda, což podle mě není ono. Jo, to není ono. Co je tohle? To je nějaká lžíce? Oh. Udržuje tě tvůj krp v teple? Ještě dokonce pohodlnější než praskající oheň? Obětí. Připojen je jeden kupon na jedno obětí zdarma. Možná ho někdy budeš potřebovat. S láskou, paní Nancy. Wow, jeden hack kupon. Tak máme kupon. Dobře, no, to je super. A budeme si muset teda koupit tohle a roztáhnout to, protože nemáme kam to dávat. Víme tyhle věci teda. Nemáme peníze ani. Musíme počkat, až to přijde. Můžeme zatím teda přemýšlet nad tím, co... Ale jo, oni se nám odemkli další, wow. Tady už to chce tři věci dohromady. Ty bláho. Catfish. Medvěd v čínském obchodě? Cože? To je dinnerware, je jakoby vybavení na večeři, ne? Ježiš, ty marshmallowny jsou živý. Ty marshmallowny jsou živý. Jo, ono to mrzne všechno. Oh, OK. Klobása nám zmrzla. Umlátíme klobásu. Zhoř klobáso. Aha. Fish. Na to nemám prachy, sakra. Aha! Čína. A bear, medvěd. Tohle je medvěd. Aha! Hele, koupíme tyhle ty levné věci. Z toho budou nějaký... Já to budu muset všechno spálit. Protože potřebuju všechny peníze, pak to teda nakoupíme znova. Dělej. Šup. Tak. No, paráda. Začneme dělat jednotlivý komba. A Sugar Plum spíše, nazdár sousede. Jsi tam pořád? Čteš všechny moje dopisy opravdu pozorně? Nepřeskakuješ jen tak a nepálíš je. Jednou možná řeknu něco opravdu důležitého. PS, objednala jsem ti něco. Jsi připraven? Mělo by ti to přijet komínem. Super. Záclony, wow, my máme záclony. To je paráda. Dobře, tvičky, takže nakoupíme medvěda. A nakoupíme tohle. Co je tohle? Sushi. Ryba stojí kolik? 10. A ta kočka stojí 35, co? Tak zatím uděláme tohle kombo. Tak, tady dáme ty talíře hezky. Tady dáme médiu. Paráda. Líbí se ti tvoje nové závěsy? Jsou tak krásné, jsou tak pěkné. Není nic jako hezky vyzdobený domov. Ale neboj se, jsou ohni vzdorné. S láskou, Sugar Plums. Ach jo. Ale peníze to si... Počkej, další peníze.
Tak, super. Máme na kočku. Super. A myslím, že máme i na rybu. Akorát nevím, jestli to je opravdu ono. A dinnerware, to je tohle z toho určitě. Wooden spoon. Což je lžíce. Ale my nemáme nic dalšího, že? Možná lžíce a talíře. Oho, možná. To by dávalo i smysl docela. Ne! Moje ryba. Ach jo. Musím si pořídit novou rybu. Ne, ono to trvá. Co to je? To jsou zesty Beatles. Nějaký brouci. Cereálie. Slevněné sushi. No, šup. Mňau. Ne! Ta ryba je hrozná. Nejhorší na tom je, že to nebude ono, že jo? Tak, opatrně. Oh, je to ono, super. Ach jo, ale koupíme tady zbytek věcí teda. A už nemáme peníze, to je paráda teda. To je opravdu super, tam tady hezky všechno hoří. Pokakaná číča. Ale máme nějaký peníze, koupíme sushi. Pití a já už toho víc koupit nemůžu, sakra. Tady ten teploměr mě docela štve, k čemu je? Ničemu asi, nám dá možná jenom peníze. A ten lístek si teda asi nechám. Plechovky s pitím, dobře. Brouky tady dáme. Tak, hezky to barví oheň. Cereálie. To možná bude s popcornem něco. To dělá podobný efekt. Sushi. Moucha. No, protože jsou starý, no. Sushi je starý. A, ale co tady máme? Exterminátor. Káva. Midlife crisis. Krize středního věku. Exterminátor krize středního věku. To možná bouchne, ne? No jasně. Jasně, už to bouchá. Dobře. Co si koupíme dál? Vajíčka. Hele, vajíčka a máme tady toho zajíčka. To bude možná nějaký velikonoční kombo, ne? Ne, vajíčkový Easter Bunny. Easter Bunny a Exa kombo. Já mám dvě komba, už vím dvě komba. Králíček. Ne, to mám plný. Králíček a to druhý kombo je tady s tímhle. Jasný. To je přeci, co je za tenhle ten Yoda. Wow. Šikriste, to je občas teda fakt strašný masakr. Ale vezmeme tohle. A vajíčka. Ale vajíčka nám teprve přijdou, že jo? No jasně, teprve nám přijdou. Super. Zaplať to. Tak. To dáme bokem. Jedno vejce, druhý vejce, třetí vejce, čtvrtý vejce a zhoř se. Wej, cože, to není kombo. To není kombo. Oh. Juju. Viděl jsem brouka. Ale pošleš mi. Wák. Exterminátora chce, jasně. Exterminátora chce. Tady máš exterminátora. A teda, tak to jsme teda. To nebylo to kombo, který jsem myslel, že to bude to kombo. To je možná tohle kombo. Ale Easter Bunny je určitě tohle. To je jasný. No tak asi zaplatíme. Ne, tohle. Počkej, já jsem to neotevřel, aha. Tak, takhle. Exterminátora poslat, jasně. Tohle to můžeme zapálit. Super. A tohle to můžeme koupit. A můžeme koupit tohle a můžeme koupit zajíčka ještě. Můžeme koupit zajíčka. Paráda. Otevřeme. Super. Tak, jedno kombo. Hele, zkusíme udělat dvě komba najednou. Co?
Jo, výborně. Všechno správně, paráda. Jsme pracháči. Díky za toho exterminátora. Je perfektní. Připraven? blem, wow. Ups, minul jsem. Tamhle je malej brouk. Pojď sem. A jsme přátelé teďka. Což je liklik. Olizovat. Opravdu nechutná teda Sugar Plums. Nakladl vajíčka. Tady ho máš. Bugfriend. To je teda broučí přítel. Tak, ale další komba. Liquid diet. Kapalina, dietní kapalina. No tak iced coffee. Hele, iced coffee, tak to je jednoduchý přece, ne? Iced coffee, ježišmarja. Led. A káva. To není těžký vůbec. Kafe. O, to je těžký, protože si to rozbijete. Dobře, tak jinak. Nemůžu teďka, dobře. Takže freaked out combo. To bude těžký. To bude wake up, vstávej. Jasně, vstávej, hele, cereálie. Breakfast, snídaně, jasně, vstávat. A budík, že by? Zkusíme. Budíček, cereálie. Tak ne, no. Tak prej ne. Smrtelné cornflaky. Cornflaky, kukuřice a cereálie. Musím počkat. Zatím si koupíme led a kafe. Kafe ještě nemůžu, sakra. Smrtící ryby, no tak máme jednu rybu. Máme nějakou další rybu nemáme, ne, ještě. Ne. Co jsem si to koupil teda? Kukuřice, jo, cereálie potřebuji. No to ještě nic není. Cereálie a kafe potřebuji. Čekám na cereálie a na kafe. Tak šup, jak dlouho ještě? 9-8, tak tohle si to můžeme. Super. Hele, jak to uděláme? Protože se nám to zase rozbije. To je zub. Co tam dělá zub? Dáme prvé kafe nebo kostku ledu? Dáme kostku ledu. A dáme k tomu takhle kafe. Co? Tak. Ha. Chvilka napětí. ty bláho. Člověk si vždycky myslí, jako, že to má, a ono se ukáže, že to třeba kolikrát ani nemá. Snídaně by mohla být toaster, ne? Možná ne. Nevím. Každopádně tohle si myslím, že by mělo být jasný. Cereálie a kukuřice, to by mělo být cornflaky, ne? No jasně. Jasný, co dál, stávat, smrtící ryba, dinnerware, furt nemáme ty generace, co mě docela štve teda, nevím, co jsou ty generace, co mají být ty generace, nebo nějaký to kolo a ty hračky, nebo něco takového, nebo ten obrázek, s tím obrázkem asi ne, já nevím, bláho, ale spálíme tady ještě ty poslední věci, co jsem neměl, teda houby, tohle a navíc nemáme teda. Co tam je dal? Za komba deadly fish, dinnerware. Dinnerware bude možná ta lyžíce a tohle to nemůžu. Oh, dobře. Šup. Docházejí mi známky teda. Moc to. Wow.
co to bylo? Kde se to vzalo, pro boha? Těch hub tam najednou. OK, tak, talíře možná to budou. Co dál, co dál, co dál? Lika, vstávej. Liquid diet, Liquid diet, no tak to znamená, to buď to může být jako dietní něco, anebo to může být jako dieta jako pitím. No, to znamená, že jenom pijete. Takže to by teoreticky mohlo být tohle, tohle a tohle. Tak žádný pití jinak nemáme, co? Ne. Ne. Takže to budou tyhle tři věci, si myslím. Čup. Aha, dobře, musíme spálit ten zbytek. A tohle si úplně nejsem jistý, to myslím, že nebude ten talíř s těma, s tou lžící. To myslím, že jako ne. No, můžeme to zkusit, vždycky to můžeme zkusit. Aspoň si přivyděláme trošku. A, je to ono, aha. Dobře, tak to bylo ono. Víno. A plechovka, tak. Ne, oplatíme si to, protože už se chýlíme ke konci. Takže tohle to bude naše poslední snad kombo. Snad se nám to povede. Tady to hezky takhle. Ono stačí jedna plechovka, ale proč ne? Proč si tam nedát všechny, že jo? Tak. Tak. Kam jdeš? Super, tak paráda. Wow. Tak máme zase splněno. Máme zase splněno a budeme moct otevírat další katalog? Ne, musím ještě něco nakoupit. Jo, ještě tyhle ty dvě věci. Jasně, nakoupíno a v příští epizodě se dostaneme k dalšímu katalogu, takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Little Inferno. My se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.